Dobrý den, jmenuji se Angelika Vandenberg a mám pro vás novinku. Vítám vás na prohlídce tohoto rodinného domu s bazénem. Rodinný dům Royal od společnosti Central Group byl postaven v roce 2003 a je vybaven v nadstandardním stylu. Dům o dispozici 6KK poskytne dostatek prostoru i soukromí každé rodině. V prvním patře se nachází 4 prostorné pokoje, šatna a master koupelna s rohovou vanou a sprchovým koutem. Ze všech pokojů je vstup na balkón s uklidňujícím výhledem do zeleně. Věřím, že se vám tento dům líbí. Zavolejte mi a domluvte si prohlídku. Budu se na vás těšit.